Jo, a tak vy ráda takovýhle věci, no tak no, na divadle je to samozřejmě vděčný. Já pak mám problém, že mě to samotného deprimuje. Mě taky, já právě jsem proto taková, že já už jsem tím úplně pohlcená. Jo, je jako to smutný. No. Tou rolí? Prostě potřebuji ještě tak 3 dny, si myslím. No ale na druhou stranu, tak vy jste hrála v řadě věcí, předtím jste hrála v komedii dokonce, že jo, s Ivankou v té chatě na prodej. Ale tak vy jste toho hrála hodně, já dokonce vím, že vy jste měla nabídku i do Ameriky přece asi na 3 roky. Měla, já spíš do té Ameriky si jezdím tak vždycky vydělat peníze. Jo. Já to dělám obráceně. Takhle, když vám dojdou, jedete do Ameriky. Já se tam živím a tady žiju. Jo, a když vám dojdou, tak tam vyrazíte a vždycky přesně se tam tak něco sežene. Vždycky seženu nějaký job tam dobrý a jo, pak si tady dělám divadlo. No ale oni vám nabízeli nějakou takovou smlouvu nebo nějakou takovou, takový pracovní úvazek po Americku asi, že jo, tak tam je to vždycky trošku jinak. Ale vím, že vám to pak někdo, nebo vám to vyčítali, že to jako jste nechytla tu příležitost za vlasy. Vyčítali, no. No. A už je to hrozně dlouho. A jo, furt tam jakoby točím a stejně bydlím tady. No tak nic proti tomu, tady se bydlí dobře, ne? No, já myslím, že jo. No a pak jsem koukal, že jste se taky tak rozepsala, nevím přesně, kde to bylo, ale to ona má nacvičený zabováno. Stačí malá chyba a jedete celý znova. Jo, jo, jo. Ale jak vás to napadlo, že to je grizzly? Proč by tam měl být grizzly? Jako, a viděla jste pak stopy jeho? No, mně se podařilo toho mýho parťáka, tu moji parťačku, abyste byl klidný. To je tak divný říkat parťačce, můj parťák. No, ale to tak cítím. Je to takový, já vím, no, tak dobře, no. Ale prostě jsem jí říkala, že já jsem chtěla spát na pláži a podařilo se mi jí přemluvit, aby jsme spali na pláži. A počkejte, na pláži? Na pláži, ale tam je týden, když je jaro, tak je blbý, že ty grizzly jsou hodně vyhublí po zimě, mají hlad a jsou venku. Ano, no, všichni medvědi. A v ten týden my jsme tam byli. No, ale grizzly jsou horší, protože je to horší než třeba medvěd Baribal. Než medvěd Baribal? Medvěd Baribal jako je větší a vypadá strašidelně, vypadá roztomile, ale jako obrovský, a ten grizzly je malej, hubený a rychlej. Pardon, kdybyste se začala takhle hloubš zajímat o medvědy? Já si myslím, že to začalo někdy před 15 lety, když jsem dostala od mámy sobíka. Jako plyšáčka. No tak to je logicky, tak vás to vedlo k tomu zjistit si něco o medvědech, tak jste si zjistila, že grizzly smrdí. Přesně a tak, že je horší než ten Brundibár, nebo jak se jmenuje? Ne, ne, medvěd baribalský. Baribalský. A nejhorší je puma guar. Puma guar, co lední medvěd? Byla jsem na severním pólu, na expedici. Byla jsem. Medvěda jsem neviděla, ale viděla jsem polární zář a ryby. Ne, já bych se teď věnoval těm medvídkům, ale čili vy ty medvědy vlastně od té doby, co jste dostala plyšáčka, dobře znáte. Mm-hmm. Takže jste identifikovala, že grizzly je poblíž někde. On strašně smrdí. Nic nesmrdí jako grizzly. Dobře, jak dlouho smrděl vám tam? To vám řeknu přesně. Začal smrdět okolo 1 hodiny ráno. Vy jste spala, najednou vás zbudil smrad grizzly, jo? A pak jsme přemýšleli, jestli máme čůrat spíš do koše nebo... Já jsem chtěl se zeptat, vy jste byli ve stanu? My jsme byli v takové budce, která nešla zamknout. Kolem budky nebylo nějaký fekálie nebo něco? Proč fekálie? No, že by něco smrdělo třeba už, když jste přijeli. Zatím ne, ne. A v noci tam... v rámci rozkladu zatím by to ne zesílilo. Ne, nejdřív tam nebyli, v tu jednu. Co tam nebylo? Ty fekálie. Jo, fekálie. Nejdřív ne. Takhle, když jste přijeli. Takhle. Vy vůbec... Když jste přijeli, bylo čisto kolem budky. Počkejte, když jste v Kanadě a je tady ten týden, kdy jsou venku medvědi, tak když chcete jít třeba čůrat, tak musíte vyhloubit jamku, vyčůrat se a zahrabat. Toto takhle, víte. A když medvědi nejsou, tak nemusím dělat jamku? Jsou tam typu miguár, ale nemusí. Když jako měl byste jít dělat pořád, když jste někde v hluboký, no, prostě když od vás je něco 200 kilometrů třeba nejblíž, tak jo, tak byste, tak jich tam hodně, tady jich bylo hodně, těch grizzlyů. Dobře, ale no, a takže proč tam žádný jako se dělá ta, nebyly. Proč se dělá jamka, se dělá kvůli grizzlymu, že ho to ano, jako dráždí? Ano, protože to cítí, nebo... ne, on to cítí, pak vás najde. Jo, že přijde zatím podle pachu. No. On si řekne, on zas cítí, že přijeli nějaký cestovatelky. No. Aha, takže se to má zahrabat. No. Takže vy, když jste přijeli, jak tam bylo čisto kolem té boudy? Já bych vám řekla historku, já nevím, jestli to není moc. No, když taky řeknete mi, když tak vyhodíme, no. Jo? No. Protože vy trváte na těch fekálích, ale... Netrvá. Ne. Vy jste řekla, že smrděl grizzly. A já jsem se decentně chtěl dostat tomu, jestli vám tam nesmrdělo něco vedle baráku. A chcete slyšet historku? Nevztahoval jsem to k tomu, že
to mělo být od vás. To jste si udělala sama. Aha. Začala jste mluvit o jamkách, na to já se neptal. Dobře, tak ve dvě. Já to bral, jo. Ale tak řekněte tu historku, tu prasečí. Jen jí řekněte. No. Nějaká fekální historka. Je, trošku. Ne, tak já vám to řeknu. Tak my jsme se šíleně báli, že jo? Protože jsme byli v hluboké přírodě a... Ano. Který si říkal... No, no tohle se tam bylo. No, je tu grizzly. My opravdu... No. Přesně, my jsme byli takhle, no. No, tak dobře. My jsme začali hysterčit. Teda, co já, jinýho? Já jsem držela. Já jsem držela a říkala jsem nehysterči. Ale když vy byste měli jít správně ven, vykopat díru, vyčůrat se, pozor, to byste měli dělat, když je tam grizz, ne. No to ne, ale když se vám chce, prostě nemůžete se počůrat v chatce, jo. Protože tam to přijde tam. No to vím, to chápu. No a já bych takže... to teda jako mučivá představa, že jdu na toaletu a kopu si jámu. To byste si zvyknul. No nevím, já bych dělal všechno pro to, abych nemusel teda. No, no jenže ale... vy byste byli jako ty turisti, že byste to tam očůrával s prominutím a pak ty grizzly jsou úplně zkažený. Jak zkažený? Protože je lákat tou mučí, to vám tady řekne váš další host. Určitě to vysvětlí. Jo, mm-hmm. Že láká močí. A když přijde a bude přátelský a vyčůrá se vedle mě, mě to nevadí. Jak... No, ahoj, Meďo, no. Kolik z toho vypil, bejku, no. Vy jste neviděl moc grizzly v životě, že jo? Moc ne, ne. Já jsem jako ready zatím. No dobře, takže... No a já jsem... A hádali jsme se třeba... 2 hodiny, protože jsme prostě se nám strašně chtělo na tu toaletu. Vy jste se hádali. Jestli to je grizzly nebo není. A kdo může za to, že vlezl ten mýval do toho auta, jestli tu prostě jsme, už se to rozpuklo a já jsem pak řekla, že to nevydržím a odešla jsem na toaletu, jak se to má dělat v Kanadě, v divočině. A moment, když jste vyšla ven, rozlídla jste se? Rozlídla, byl tam někde? Úplně jako byla ve mně malá dušička. Neviděla jsem ho, ale slyšela jsem ho, šla jsem na druhou stranu a musíte jít 200 metrů, aby tam oč. A teď já fakt nevím, jestli to není moc. Chcete to fakt slyšet? A bude to vaše vina? Počkejte, teď tak nešťastně smíchala slovo moč a moc, že? Jestli to nebude moč. Ne, tak když by to bylo moč, my to vyhodíme. Dobře, tak upozorňuji, že to je trochu moč, možná. No. Takže já úplně s malou dušičkou, vyděšená, jdu z těch 200 metrů, to můžete říct slušně, ale ne. Řeknu to slušně. No tak. Kde jsem si vyhrabala jámu. Ulevila jsem vyhrabala, si, zahrabala ne? jsem jámu, no tak lehce, to nemusí být nějak to. A já přicházím k týkace a ta moje parťačka, která se šíleně bála, stejně jako já, visela, protože tam byly schody, takhle ze dveří té chatky a močila nám na ty schody. A z téhle historky jste úplně vedle? No. Vy ne. Ani se vám nelíbí? No to jako opravdu, co s tím? Ale... Kdyby šel medvěd okolo a plácí po zadku, jak mě to... Tak ale ona ho tam nalákala, chápete to? A teď už tam byl, teď jste to říkala, jste se dvě... Vy do Kanady nejezděte. Ale... Fakt ne. Já tam klidně pojedu, jakmile se ozva... Řeknu, seš tady, voříšku? Jako... Ona, vy jste říkala, že jste se 2 hodiny hádali předtím, než ona tohle provedla, čili grizzly už tam dávno byl. No on tam byl celou dobu, ale vy se tam nemůžete vyčůrat, protože mu akorát ukážete ty dveře, ale vy jste to evidentně nepochopil jako ona. Pochopil. A co ne, se stalo? Ona se tam teda vyčůrala a co udělal grizzly? Přišel k vám? A my jsme skrčený u dveří jsme do 6 do rána klepali kosu. Vás jste klepali, přišel? No, jako nepřišel. Byl tam, nebyl ne, tam. No nepřišel. To dělal předtím taky. Jste kopala jámy jak šílená, on dělal... Ale já jsem to dělala správně, prosím vás, já jsem to dělala správně. Jste dělala jámy a on možná dělal... Jsi říkal, proč dělá jámy, když ta kamarádka to dělá normálně? Na to koukal... To jako vy si to interpretujete takhle. Já jsem to dělala dobře. Ten si říkal, ta je nějaká zblblá, ale normálně. Prosím vás, to je v knize Bear and Me. Medvěd Bear a já. And me. Přesně tak, to si přečtěte a tam je to jasně napsáno. A mě, já jsem slíbila, že se budu dodržovat pravidel, když tam jsou grizzly. Prostě nebudu... Pardon, a ještě máte nějaký zvířátko, na který taky jste takhle hodně fixovaná, jako je medvěd? Už asi ne. Ne. A vy vlastně jezdíte ráda tam, kde jsou medvědi, ne? Nikdy jsem nad tím takhle nepřemýšlela, začnu v tom hledat nějaký symbol možná. No ne, tak tahle cesta to byla určitě. Ještě jste tam jela v tom týdnu, kdy vylejzají po zimě. No mě totiž fascinuje jako ta opravdová příroda, protože jí málo už. To máte málo kde, že vidíte? Vzor.
Medvědi jsou na Slovensku a jedna medvědice způsobila dopravní nehodu včera. Opravdu? No, ona ji způsobila tím, že ji porazilo to auto a úplně se o ní rozbilo, že? To je hrozné. No, ale tam, když jsou medvědi, tak mají poplach a stříleje, protože oni chodějí do vesnic a do obydlí a tam si odvírají ty tuňáky. A je jim úplně jedno, kdo kam chodí na záchod, tam odvírají. Chodějí na žeračku až do rodin, hele, takže... A za nima jdou vlci, ty se vrací z Polska, takže... To jako ona, ta příroda docela žije, když na to přijde. A divoký prasata, no tak ty už zasedají na těch, na radnicích ve vesnicích. Těch je tolik, hele, že jsem četl, kolik jich vystříleli a stejně je to málo. No takže, jako jestli nemáte o přírodě jinou představu, že jsou dva medvíci na světě a vy je zachráníte, ale... Já je nezachraňuju, ne, já jenom nečůrám prostě, aby mě sežrali. No jak to máte to spojený s tou močí toho medvěda? To není normální. Jo, táta, no on byl jednou v životě na koncertě a říkal jako energie super, texty dobrý, ale muzika mi vůbec nic neříká. No takhle to tak bývá, že jo, no, mají, no. Ale vy jste bubeník taky. Ano. Jste bubnoval z Činasky, že jo? 9 let. 9 let. A ještě s někým jste dělal, s Gypsym nebo s kým jste dělal? Když jo, to ještě předtím. Ještě předtím. To byste, jsem byl puberťák ještě. No, čili vy jste vlastně řadu let dělal muziku jako bubeník teda v kapelách. Ale teďko jste kolik let takhle jako za sebe? No od 1. ledna úplně za sebe. Úplně? No. Jo. Tak to není tak dlouho. No moc ne, no. No to je dobrý. Je to super, protože jsem sám svým pánem. No a ty sporty, to jste nějak omezil, nebo to pořád děláte? To jsem nesměl, protože v roce 2010 jsem měl zápas a domluvil jsem se s kapelníkem, tenkrát Činasek Frantou Táborským, jestli můžu. On říkal, hele, 2 dny potom máme hraní, ještě paradoxně jsme hráli na akci Sportovec roku, což byl takový paradox. Jo. Říkal, nesmí se ti nic stát, já říkám, hele, to je v pohodě, se nic nestane, takových zápasů jsem měl, no a já jsem... Utrpěl pneumotorax, což je, ruplo mi žebra, propíchlo plíci, takže jsem skončil v nemocnici. A tak jsem mu volal z nemocnice a říkal jsem, hele, Franto, vyskyt se takový menší problém, já si nejsem úplně jistý, jestli budu moc hrát. A to mi řekl, že prostě neexistuje, že se musí prostě hrát, tak já jsem musel podepsat reverse a šel jsem hrát. S tím pneumotoraxem. To bylo to super, byl jsem zelený úplně, nemohl jsem se hejbat, že ten trup nemůžu se jako pohybovat. A ještě to bylo takový vtipný, že to byl sport, to jsem fakt byl sportovec roku. Sportovec roku. No, to jsem... Tam nikdo netušil, kdo je sportovec roku. No, ale takže, no to je riskantní samozřejmě, takže teď se to musel omezit. Teď jsem to omezil a vracím se po 8 letech do ringu. No ale vy tak jako řádíte při tom koncertě, jsem se díval, že to samo o sobě, jako tak musíte na sebe dávat trošku pozor, ne? Moc nedávám, no. Ne. Je to, většinou je to, ty koncerty jsou taky na hraně, no, že to je takový kardio, je to fakt jak zápas. No ne, tak po tom koncertě to cítíte, to asi ne, že to byl záhul. No, hlavně mi přijde, že to na obličeji dost vidět, taky ty roky. To taky, no. Oni vůbec roky jsou na obličeji vidět. Dost. Obličej slouží jako výborný ukazatel roku. No ono je to právě blbý, že i v tom boxu Tereza je to pak. Tereza je šťastná. A mladěnka. No, ono i v tom boxu je to pak dost vidět, no, ty rány. Jako, no ne, ale jako ono, když máte sérii těch koncertů za sebou, tak to může být nebezpečný to hraní už. V rámci toho, co jsem viděl, co vy tam děláte na tom koncertě. Je to možný, no. Já si to zatím nepřipouštím. Máte nějakého doktora nebo někoho, kdo vás tam kontroluje? Ne, nemáme. Náš můj kamarád vlastně z kapely Honza, ten začal nosit takový ten pípák, jak si měříme tep. Jo. Takže když vám to začne pípat během koncertu, tak uberete. No ne, on jemu to pípá už před koncertem. On má vždycky nějakých 130 a říkám, ale možná by se měl nechat vyšetřit, že to není úplně zdravý, jako no, ale... No a co vy, že byste se nechal vyšetřit? Já mám nějakých 60, takže... Jak to víte, jako standardně? No normálně mám jako v klidu, vím, že jsem to řešil s doktorem a se mě ptala, jestli nejsem nemocný, mám nějakých 47. Tep. Ale že celý život sportu, takže já mám asi doufám teda silný srdce. Takhle. No Fike mu říkal, že to zažil hodněkrát tyhle ty řeči a pak u závody chlápek padnul a už se nevrátil, ale... No, ale abyste tam v těch textech, jsem si všiml takové kritické k tomu prostředí, což tomu odpovídá, nebo to je správně, je to podstata toho rapování, ale a vidíte to pořád tak kriticky? Já ani nevím, mě prostě vadí asi ta dnešní společnost. Jo. Že to je takový celý divný, že se to fakt zakládá všechno jenom na tom internetu, vlastně na tom žití jako sociálním, že fakt ty lidi žijou jenom online. No ono online. Se na tom všechno nezakládá, ale hodně se na tom zakládá. Hodně mladých se na tom zakládá, no. No tak ty mladí hodně, no. Že mi to přijde takový, že spíše lepší taky žít to, co je venku, no. No a to je taky tím, že jste trošku starší než ty hodně mladý, víte? Já to nerad slyším tohle, no, ale asi to no, tak je, no. To si zvykejte, já vám to můžu pomoct. To tak je, tak každá doba si nese svoje a pak na to člověk kouká s určitým úžasem, jak ta nastupující generace to vidí jinak, vnímá jinak, tak to s tím musíte počítat. No ale zase, dokud jste takhle při síle, tak vy máte co nabídnout, tam jde o to, abyste si neublížil.
Já doufám, že neublížím, no. A bude to klasický box, čili s rozhodčím a se vším? To bude během nějakého turnaje? Je to během gala večera MMA, pak by měla vyjet nahoru ta klec a spustit se ring. Aha. A mělo by to být 6 kol po 3 minutách, což je taky poměrně dlouhý. Ono se to nezdá, každý si řekne, jako, že to není zas tak moc, ale no to je. Se nechat mlátit jako takhle dlouho. Když do vás někdo řeže, mně stačí pár vteřin. A hned se omlouvám a jdu domů. Většinou to tak bývá, no. A pak ještě lhát doma, co se vám stalo. A s tím je takových nepříjemností s přesdržkou. A dostal jste někdy do držky? Dostal. Jo. A teď jsme kamarádi. S tím, kdo vás... Jo, to bylo tenkrát, když mi bylo asi 20 let a já jsem chodil na fotbal tenkrát se prát. Aha. A kolega byl z druhého týmu a nějak jsem někde něco řekl, co se mu nelíbilo a já ještě nosím čočky, takže blbě vidím na dálku a teď jsem viděl takovou grupu lidí a říkám, kdo to jako je. Tak jsem tak furt koukal, šel jsem, říkal, já vůbec nepoznávám a oni, ty jsi šmarpa, říkám, jo, hned po mě naskákali, takže to bylo takový jako vesměs s takovou bouli obrovskou na hlavě. No. Ale pak jsem odehrál koncert a šel jsem domů, no. Já dostal na tancovačce. A špatně nebo dobře? Jak špatně nebo dobře? No může se dostat dobře, že se jde domů a špatně se jde houkavým autem. No já jsem šel, ale jsem ohromnej v obličeji. A strašný to bylo. A mlátil mě před všema. No já hrál, že mi to je jedno, to taky je. Taky to nešlo pak už, no. To chce zajít za roh a až pak si postěžovat. Jakože udělal jako, toho frajera, jakože dobrý, to je v pohodě. No to já dělám, jako... já jsem po každý ráně řekl díky, nejdřív. Pak se začal říkat děke a... pak někdo vykřikl, když ho zabije a jsem řekl zase děke a... pak mě vyvedli ven, no tam jsem kňučil cestou domů potom. Jsem si svobodně to, ale bylo to hnusný, jako no. No to tak je, no. Tak vypadal jako by ten, co mě mlátil. Ale to bylo na zábavě a to tak, tam je to hned, no. Bývá to tak, no. No, ale tak vám se to hodí, ta fyzická výbava na ty vaše vystoupení dneska? A celá ta kapela je taková namakaná? No, to bych úplně netvrdil, ale zase nechci úplně... To se ptám, no. No, úplně ne, jako... Úplně ne, že ne. Je tam jeden kluk, co se mnou trénuje taky, jo. Který by si taky příští rok chtěl dát první zápas, tak je to fajn, že mám jako sparring partnera. Jako s váma si chce dát první? Ne, s nikým jako... Jo, s Rytmusem, jestli se probere po vás. Ne, mi náhodou. Že by ho dodělal o rok později. Případně ještě. Ale to je dneska prostě samozřejmost na všech větších. A jak to, že ho nemáte teda? No, to byste se měl zeptat někde jinde. Ono je to hlavně daný tím, že Všeobecná fakultní nemocnice, jako vlastně klinická základna nejstarší lékařské fakulty v republice, je umístěna ve starých budovách, je teda má takzvanou velkou vnitřní zadluženost, která je daná právě těma budovama zastaralýma. A jednak je dlouhodobě podfinancovaná. Je veřejným tajemstvím, že developeři si kladou na tu oblast, kde je Všeobecná fakultní nemocnice, neustále nároky, chtějí prostě, aby se zrušil, aby tam mohli stavět. Něco, a ty, jak si ta lobby zřejmě má tak dlouhé prsty, že se to projevuje i v tom financování. Jo, že by potřebovali, aby ta nemocnice tam zanikla a oni tam ano, mohli aby postavit. Tam postavili. Tam. Něco to. Jak jste něžnej. No, a tak ale vy znáte i ženskou urologii. Co tam jsou takové hrozby z té moderní doby? Třeba tanga. No, tanga jsou docela problém. Jsou problém, já jsem si to myslel. Já jsem tady začal hovořit o tom i s Terezou. Tanga, ale tu ne, že ale bych ona ji vyšetřoval. Ale ona je známá, že má široký sedlo. Určitě ona. Ne, ale tanga jako takový jsou velmi nepříjemný při infekci močových cest, poněvadž... Takhle, je pro tu ženu. Pro ženu, ano. Jo. Protože, no tak já vynosím no, ne, tanga. Já jsem se lek. Prostě konečník a vchod do pochvy jsou v těsné blízkosti a to tango, respektive ta čárka dole, ta, co spojuje, dělá vlastně to, co jako babička naše říká, že mašlonkuje, tak tam prostě přináší tu infekci, která kolem konečníku je do močové blízkosti Ježiš, pochvy a z toho vznikají recidivující. A já na to doteďka koukal celkem se zalíbení. No, a tak ona já... taková prasárna, to je... Já doporučuji, aby se brali jenom na tu vhodnou dobu. Ne chodit v tom celý. Jako od jara do podzimu jenom. Nebo co?
No a prosím, nás taky ohrožuje nějaký spodní prádlo muže? Já myslím, že ne. Ne. Akorát si, víte, jak to je takový krásný for, jak Dežo přišel tatínkovi a říká, že dostal slipy, jak si je má vzít. On říká, první den je to jedno a ten ty další dny tou hnědou čárkou dozadu. Jo, no ale slipy dneska se nenosejí, že jo, to je pase. No, tak asi. Jsou trenky jako klasika. Přesně. A nebo jsou ty nový, no, ale tak to taky je závadný pro chlapa, když to má moc těsný, ne? Když má tanga, chlapi nosí taky tanga. To záleží na tom, jak je vybavený. Jo, když mu prdne to tango, tak je v pořádku vlastně. No, ale jaký je vývoj? Vím, že už se některé ty operace, co se dřív dělaly chirurgicky, tak dneska už se dělají takovou tou... Endoskopicky, laparoskopicky, a tam hraje roli právě ten robot. Protože ten robot vám umožňuje daleko přesnější operaci, zvětšuje, minimalizuje ztráty. A jak ten robot funguje? Jako vy řeknete, udělej tady Honzu a jdete? No, dobře, ten robot dokáže naprosto přesně kopírovat pohyby ruky. Takže ten chirurg sedí v takové konzoli, má nasazený takový jako rukavice a robot se napojí na pacienta, to znamená dvěma, třema nebo čtyřma dírkama se zavede optika a ty operační nástroje a ten chirurg operuje, kouká na obrazovku, může být v jiné místnosti, dokonce je telechirurgie, že pacient je v New Yorku a operuje se třeba ve Zvídně a ten robot prostě je schopný naprosto přesně napodobovat ty pohyby. Kromě toho dokáže i pohyby, kterými nedokážeme, protože jsme si zlomili ruku, zvětšuje, či ta operace je daleko přesnější, minimalizuje ztrátu krve. Je ta operace sice trošku delší, ty náklady, jak jsem říkal, každýho ohromí, ale 115 prostě, no ale prostě, když my dneska používáme ty léky pro už rozvinutý nádory nebo těžce léčitelný, tak tam ty náklady jdou taky do 100 tisíců a někdy i milion a ten pacient nemá žádnou šanci, když se provede, když se včas odhalí ten nádor a provede se včasná operace, tak ten pacient třeba u karcinom prostaty, kde se to nejčastěji používá, má 95% šanci, že bude uzdraven. Když to tamtou jaksi léčbou je jenom prodlužovan život a u řady lidí nejde o dožívání, ale takový spíš doživoření, jak říkám. No ale pane profesore, vy taky učíte pořád ještě, ne? Ano, učím. No a jaký máte zkušenosti se studentama? Jak to studenti vypadá? Jsou naprosto stejní, jako jsme byli my. Jo. To se jako neřík, já nesouhlasím s tím, že někdo říká, že jsou divní a že prostě se nesnaží a tak dále. Ne. Oni žijou v jiné době, mají daleko větší možnosti, než máme my, hlavně jsou jazykově vybavení, takže si můžou, když chtějí, rozšířit svoje znalosti, jak chtějí. A myslím si, že já třeba se těším na to. My budeme v pondělí začínat s anglickou paralelkou a musím říct, že se těším, jak zase budeme hodinu, dvě diskutovat. Samozřejmě mezi nimi jsou, jako byli mezi náma, ty, kteří studují, jak se říká, za lidovku, jen aby to prostě udělali. A těch je ale málo. Ale oni jich chtějí přijmout víc teďko studentů. No, to je další problém, který vzniká, že místo, aby se vzali peníze a ty doktoři a sestry tady zadrželi tím, že se jim přidá, tak se dělá věc, která je podle mýho názoru dost kontraproduktivní, poněvadž už teďko máme 30 až 40 studentů v jedné té pracovní skupině. Na klinice je 70 lůžek, tak si představte, když tam přijde takováhle horda s odpuštěním. A teď se má přidat ještě 15%. Přednášky, to se všechno stihne, ale praktická výuka, to znamená vyšetřování pacienta, kontakt s pacientem, to je problém, protože těch pacientů je málo, nehledě k tomu, že dneska každý pacient musí podepsat to, že souhlasí s tím, že bude jaksi součástí výuky. A to většina, bohužel, nebo určitě větší část pacientů si nepřeje, takže jsme, my sice využíváme trenažéry, aby jsme to nějakým způsobem jaksi nahradili, ale vidím to zase jako velký problém. A stejně tak, promiňte, že vám skáču, stejně tak jako to, že se dovezou lékaři z východu.
No tak Slováci ty už pochopili, že u nás je to sice lepší, ale jdou radši do Rakouska. A pokud se týče Ukrajinců, Rumunů, Bulharů, tak tam víme, že jejich výuka třeba medicíny je podstatně na nižší úrovni než u nás. Běžně se to projevuje tím, že u nás tito cizinci pracují vždycky o kategorii níž ve zdravotnictví. A není tady jenom otázka jazyka, ale je tam otázka opravdu té kvality výuky a zaškolení, takže to jsou všechno věci, chodí pešek okolo, ale problém jasný je. Dáme peníze, lidi tady zůstanou, někdy samozřejmě odejdou stejně, ale bude jich málo. My třeba například teď mám odcházející lékaři, když ne do ciziny, ale je to pro tu kliniku velká ztráta, poněvadž ti noví, kteří přijdou, jsou mladí, neskušení, nejsou schopní okamžitě do služeb. Takže je to problém a problém řešitelný jenom tím, že se prostě ty peníze najdou a těm lidem se zaplatí za tu práci, kterou odvádějí. A pane profesore, nevím, jestli jste to zaslechl, tady ty řeči o té moči, to Tereza se na vás odvolávala už na začátku pořadu. Jste nám trochu vyfoukli rybník. Jo. No ne, ale mluvili o moči. No ne, ale je to pravda, jako, nebo slyšel jste o tom někdy, že by ta moč mohla přilákat nebo naopak odpuzovat medvědy, jak to píšou v té její vadné knížce? Tady asi máte, záleží na tom, kdo močí. Jo, prosím vás, a to jsem se chtěl zeptat, říká se, že v moči, že prostřednictvím moči se dostává plno těch látek z antikoncepce do odpadu a do vody. Je to pravda? Nevíte? Já žádnou antikoncepci neberu, ale nemám žádnou zkušenost ani z literatury, ani osobní.